Hezký den, zdraví vás Janina z Londýna, i když tady to asi moc nevypadá, ale věřte, že je. Každopádně je to rozhodně klidnější část Londýna, než je Peckham. Peckham je taky jižní Londýn. Já jsem teď v Richmond Park, což je vlastně, je to relativně nedaleko Peckhamu. A co je v Peckhamu? No, vy už asi víte, kdo mě sleduje na sociálních sítích, tak tušíte, že to je ta kauza s tou paní, s tou černoškou, která kradla v obchodě, a jeho Afričan, kterému ten obchůdek patří, přesně takhle mimochodem ta kauza, já to musím říkat takhle, že ona ta kauza takhle vlastně na tom založena, tak ji chytil a prostě ji nedovolil odejít, snažil se, aby pustila ty věci, no a tak nějak se spolu poprali. No a výsledek je, že je z toho obrovská kauza, stalo se to v pondělí, a v podstatě vlastně nejdřív to kolovalo jenom na sociálních sítích a víceméně včera to začalo nejvíc asi rezonovat v médiích, i jakoby mainstreamových. No a hlavně je zajímavé to, že se to označilo za rasistickou kauzu. Nechápu, co tam je na tom rasistického, ten dotyčný majitel obchůdku, prostě je to nějaký obchod s beauty, s kosmetickýma věcma, nějakýma zkrášlovacíma věcma. A je prostě paní kradla a on ji chytil. Je fakt, jako, že se diskutuje o tom, že chvíli ji držel jakoby za krk, což jakoby by neměl, to by jí mohl přiškrtit, ale jako jinak ji držel jenom jakoby ruce, aby to pustila. Tak no prostě ale celkem a navíc jako na Peckham je to relativně normální, nic podivného, jo. Takže co se, jako nechápete, co se prostě děje. A hlavně, proč je to dělaný, jako že to je rasismus, nepochopíte. No každopádně jsou i tací, kteří umělci, kteří se jsou schopni vyjádřit, že na tom je zase vidět jako nadřazenost bílý rasy. A přitom dokonce i potom, když už on ji potom neviděl, tak i ti, co se potom do toho konfliktu přitočili. Protože ta paní byla agresivnější, potom když ji pustil ten pán, tak ona byla agresivní a šla po něm, takže ji tam dokonce ty ostatní drželi. A když se podíváte, tak v tom obchodě vlastně na tom záběru, tak tam v podstatě snad není jediný běloch, který se do toho přemítal. Tam jsou zase buď lidé z různých, jakoby z jeho a jižní Asie, anebo prostě zase taky další paní, mám pocit, že je taky černoška, nebo tak. Jako tam je pán a další pán, to jako tam nebyl vlastně nikdo bílý, ty bílí tam většinou jako prochází a jsou jako mimo. Navíc jako v Peckhamu není moc, jenom jsou, ale není tolik jakoby bělochů. No a protože to je oblast, která je, jako i se tam moc nedoporučuje třeba stěhovat se nebo takhle tam, je to jako problematická oblast, to je pravda. No a z hlediska kriminality a tak. No ale prostě ta absurdita, že ještě opravdu jsou tací, kteří jsou schopni jakoby, že tam označit to, že tam je bílá nadřazenost, nechápete vlastně v čem. No nicméně co nejhorší, co se teď ještě jako stalo, tak je, že oni ten majitel ten krámek musel zavřít, protože oni se tam vrhli ty aktivisti černošský. A nejen jako z řad černochů, ale i třeba z řad různých jako, nevím, jestli říct přímo neziskovek, jakoby, ale i běložských některých. No a a teď to tam jakoby vře, ten obchůdek mu takhle celý polepujou mu to vzkazy, jakože už tam nechtějí, že prostě vyhněme se tomuhle krámku, ale a že má je zavřít a takový a různý prostě hesla. Ale nejhorší na tom je, že jsou tam i hesla, že jsou i lidé, kteří vyzývají, aby byl bojkot nejenom tohohle krámku, který mimochodem už od toho pondělka, už třetí den, nevím ještě, jestli teda dneska vlastně, ale ve středu ještě měl zavřeno. To znamená, že jim utíkají každý den zisky, že jo? Každý, kdo víte, že to... A ty, oni vlastně tyhle, já nevím, většinou to bývají Pakistánci, ale nemusí to být. Já jsem si říkala, že pán bude z Pakistánu, ale ten majitel, ale asi možná to může být vlastně, já nevím, co může být klidně Irán, Irák, jsou spousta lidí z různých koutů. Jako tady v Londýně opravdu jako argumentovat rasismem, když někdo něco ukradne, absurdní, protože tady je spousta ras, jo, a tady lese, a teďko tomu pánovi prostě zavře, jako
podstatě nedovolí otevřít. Teď tam chodí policajti, vtipný je, že jsou často bílí, ty vypadá jako, že se spíš snaží, aby se tam neporvali. Ale jediný, kdo jsou agresivní, jak jsou jako černoši tam, což je jako divný. Já třeba mám naštěstí štěstí, že já asi mám štěstí, ale já jako naštěstí znám většinou takový konzervativnější, klidnější lidi z černošské komunity, který většinou tohle i mimochodem odsuzují. To není, že všichni černoši tady byli. Oni někteří se za ně hodně jako stydějí, za tyhle, ty, co dělají tyhle ty věci a nelíbí se jim, to jsou proti tomu. I pro Black Lives Matter, protože mají pocit, že jim to jakoby ničí to, že to vlastně neukazuje pravý stav těch věcí. No a jako, takže nejhorší, abych se k tomu vrátila, že ten člověk prostě, to jsou normální krámky, něco jako v Česku Vietnamci, oni tam prostě mají krámek, pracují od rána do večera, vždycky sluníčko, od rána do večera, tam prostě makají a teďko, a samozřejmě každá koruna je pro ně důležitá, jo. A tohle je prostě absurdní. Jinak jako jediný, co jsem našla ještě jako na obranu té paní nebo vysvětlení celé situace, ale stejně prostě tam jde o to, že do čeho se to zvrtlo, jo, protože to podle mě není vůbec rasová věc, to je úplně normální nějaký jako konflikt. Tam paní údajně šla do toho obchodu reklamovat něco, nebo prostě, že to nechce, ten majitel jí nevyhověl a ono to bylo hodnotě 25 liber a ona řekla, že si teda veme v té hodnotě něco jiného, začala si to brát a odcházet. Tady je ale hodně jako v Británii hodně to, že když něco jdete vrátit a máte to zabalený, je vidět, že jste to nepoužili, máte původní účtenku, tak vám většinou automaticky všechny obchody to dělají, většinou vám jako slušně vrátí peníze. Ale nesmí to vypadat, že jste to použili, a nebo prostě, když jste ztratili účtenku, taky máte smůlu. I když jsou takový slušní, že i když třeba nemáte účtenku, tak někdy vám to vymění, že se vás třeba pamatují, že jste to tam kupovali. Ale jo, když jste třeba něco koupili omylem, jo, nebo něco, jo, třeba špatnou velikost, jo, a tak. No ale tady, asi tam bylo něco jako špatně, nevím. Každopádně to byl normální spotřebitelský spor, nikoli spor rasistický, jo. A teď se to strašně řeší. A nejhorší, že třeba v GB News jsem viděla rozhovor s moderátor, teda běloruský moderátor, a ten dělal rozhovor tohleto tedy s černochem, a to je vlastně člověk, který pracuje, to jsem taky moc nepochopila, že to se stalo v Pegemu dole na jihu Londýna, a tenhle ten pán pracuje v Herinej oblasti, což je ale jako nahoře, to je na severu, to je třeba Tottenham Hale, to kdo víte, přijedíte třeba Stansted Expressem ze Stanstedu, tak je to jedna ze zastávek, takže je to kousek od Wolhamstou a tak, kde bydlívali hodně Češi kdysi. A takže to je úplně jako jiná část Londýna. A tenhle ten člověk tam má na starosti, mám prostě něco takového, jako že tu diverzitu, začleňování, já už teď přesně nevím. A ten teda se do toho moderátora pustil a ten opakoval řadu věcí, co říkají i ty další třeba černošský aktivisti, že kdo se tam fakt jako zaznívali různý šílenosti, jo, že prostě tohle nemůžu a kdo se dotkne jedný černošský ženy, jako kdyby se dotkl všech, no ale jako tohle vůbec nebylo rasově motivované, to nebylo jako opravdu ten pán z Jižní Asie, background, že jo, tak jako opravdu nevypadal, že mu jde o to jako nějakou černošku nebo co. A navíc ještě tady je taková věc, že ono nějakou dobu nebo pár dnů už taky právě koluje video s ženou, která je velmi podobná téhleté paní. A nevím právě, jestli se to i třeba nespět nebo tak. A ta byla třeba přichycená, že si taky ukryla v obchodě nějaký věc a spala si je do auta. A někdo se jí taky snažil zarazit. A fakt vypadá úplně hrozně moc podobně jako tahle paní. Fakt jako já bych řekla skoro stejně, ale neviděla jsem moc do obličeje ani v jednom případě. Takže já si myslím, že ono jako by lidi jsou trošku, víte co, jak jsou takový ty výzvy na sociálních sítích, že třeba a jdeme, jako bylo třeba nedávno na Oxford Street, jo, že si prostě na sociálních sítích dali sraz, tam to bylo většinou jako by mládež v jednom tom obchodě se sportovníma potřebama nebo co, a že ho jdou jako by vyrabovat. Oni říkají vyrabovat, vykrást, nevím, jaký je s tím rozdíl vlastně, ale prostě a tenkrát jako teda kvůli tomu potom se tam poprali s tou policií. Já to nechápu, jako co to je za debilní výzvy, hola hoj, jdeme nějaký obchod vykrást. Dobře, jo, tam na Oxford Street to byla nějaká pobočka, můžeme si říct, bojujou proti globalismu, na Oxford Street fakt nejsou chudý obchůdky. Nicméně jako tak či tak se to nedělá, že jo, máme nějaký pravidla, prostě nedělá se to. A tadyhle ještě jakoby to je snad ještě horší, že oni teda chtějí, a nejenom, že ještě to, co jsem chtěla říct, nejenom, že oni chtějí bojkotovat tenhle ten obchod, což znamená prostě, že to člověka zničí, jako jo, jenom tím bojkotem. A teď normálně lidi tam nemůžou jít nakoupit,
No prostě bude muset zavřít. A jako co bude dělat? Otevře si někam, no může se přestěhovat, otevře si ten obchod třeba někde jinde, nebo se na to vyflákne a místo, aby normálně pracoval. Protože hodně těchhle těch Aziatů fakt jako podobně jako ty Vietnamci, ty Aziati jsou většinou hodně pracovitý. A hodně z nich má jakoby právě tyhle ty různý obchůdky. Jo? Samozřejmě mají v tom zboží peníze. Takže samozřejmě logický, že jako to pro něj bude jako škoda. Tak co, tak to zavře a půjde na podporu? Proč? Když mohl normálně podnikat a dělat biznis. Nechápete? Takhle a nejhorší je, co jsem ještě chtěla říct, že oni vyzývají k bojkotu nejenom tohle jednoho obchůdku, ale všech obchůdků, nevím jestli jenom v Pegemu, nebo všude, oni říkají, že to jako v jejich komunikě, takže jako asi v Pegemu. Všech obchůdků, kteří vlastní jeho asijští majitelé, pro boha. Teď jako, co to je? To je přece princip kolektivní viny. To by se líbilo vašemu, našemu ministerskému ministru vnitra, Vítovi Rakušanovi, ten má taky rád i nerad kolektivní vinu, vždycky podle toho, jaký národ a lidi jde, vždycky jak kdo. Tak to by se mu líbilo, taky, asi, zřejmě. Je taky takovej xenofob. No a jako, to je úplně absurdní, chápete to? To je jako, mě to připomíná, jako ještě na ně budu něco, ne tentokrát židovský hvězdy, na ty obchůdky budovat a něco jiného. Co to je? Ještě jiný, jo, ostatní, který vůbec nemají s tou kauzou nic společného. Je teda pravda, že veřejné mínění většinový tady jako v Londýně a myslím, že i ve zbytku Anglie je takový, že samozřejmě prostě to berou jako krádež, která vůbec nemá rasový podtext a i spousta lidí z jiných jako napříč rasama, co tady všichni jsme a etnikama v Londýně. Etnikama je lepší asi říkat. No a dokonce jsem viděla, že nějaký pan z Nigérie, tak i když otázka, protože možná paní nemusela být z Afriky, jakoby prapůvodem, nebo její rodina, protože tady je hodně lidí z Karibiku. Takže možná, že byla z Karibiku. No a ta paní, ta černoška, co vykradla teda ten obchod, nebo chtěla vykrást. No a tam a ten pán z Nigérie napsal, že se vlastně, že se stydí a že to je klasický jakoby trend toho, jak se chovají černoši jakoby v těchhletěch nečernošských zemích, jak se snaží brát privilegia teďko z té současné moderní situace, kdy jsou jakoby chráněný. Že kdyby tohle udělala ta paní v Nigérii, tak jako, že by dostala takový masakr a nikdo by ani necek. Jako. Takže jako jako ona, já bych řekla, že ona se, jako jasně, jsou tam ty aktivisti, jsou tam nějaký jako takový ty, který chtějí jako dělat, jako že bojují proti nějakých nespravedlnostem, ale pravdou je, ano, můžeme diskutovat o tom, jestli bylo to adekvátní, jak jí zadržel a tak, ale ono potom, když vidíte, jak ta paní pak se ještě prala s ním a tak, když už se jako nic nedělo, a jak to, tak jako to nebyla žádná, jako, tam jako trochu pochopíte, jo, že tam to chtělo teda jako asi nějaký zásah, no ale, no prostě, jako, a je fakt, že tohle to nastartovalo teďko, začalo se hodně diskutovat o tom, že jsou víc, jo, a jakoby víc chráněný, jestli náhodou nechrání ta společnost víc agresory než oběti. Což si myslím, že je hodně důležitý téma, protože já mám trošku už pocit, že se to poslední dobou začíná právě stávat. I s tou politickou korektností přehnanou a tou extrémní liberalizací společnosti, která ve skutečnosti s liberálem nemá, ale už nic společného, ale už to taková malá sametová totalita. A už to trvá hodně dlouho, začalo to už před Brexitem nějakou dobu, tady aspoň teda v anglosaských zemích. A já bych řekla, že už toho lidi mají fakt plný zuby. A už i takový ty, který jako pro to horovali. Takže já si myslím, že ta skupinka, která už jako kolem toho je, se hodně zmenšuje. A tenhle konflikt opravdu vyvolal jako velký otázky, protože no, když se fakt na to podíváte, tak to už, jako, to už není jako Black Lives Matter. Jo. Oni sice některý kvůli tomu ječej, ale tohle prostě. A navíc opravdu ještě by to jako, nevím, nechápu to. A zajímavý je, že je agresivní jenom černošská komunita, nebo část, malá část bych řekla dokonce i černošské komunity v tomhletom případě, plus jsou tam některý jakoby další lidi, který oni aktivizovali, jak tam vidíte, ale zároveň vlastně mi přijde, že prostě větší část té společnosti to víceméně už jako nechává chladnou a nechce prostě se do toho zapojovat. Takže
A naopak právě se začíná klást tu otázku. Takže já si myslím, že to snad je na dobré cestě, ale je to už jako opravdu, je to takový jakoby už vrchol, kam se všichni dopracovali a už si myslím, že už jako nemají sílu jít jako dál, protože už to začíná být fakt absurdní. Tahle kauza ukázala totální absurditu už jako prostě. Já už ani nevím, jak, co k tomu říct, jak to zkomentovat. No. Takže to jsem vám jenom chtěla říct, proč jsem to sdílela, protože já většinou tyhle věci, vy víte, že to moc nezdílím, protože já moc nemám ráda tyhle negativní věci a já se vždycky prostě uchyluju spíš do části Londýna, kde se cítím bezpečně. A jako je fakt, že já, i když jsem, je fakt, že v PGMu jsem nebyla už dlouho. A když jsem tam byla naposled, jasně, je to taková jako oblast, kde jako si dáváte víc pozor na tašku, než v jiných oblastech. Ale jako nebylo to takovýhle prostě. Je fakt, že začíná to být trošku, a hlavně ještě bych řekla, je tam důležitý jako moment, že lidi začínají být hodně nervózní. Ještě tady problém s bytovou krizí, která pomalu začíná eskalovat. Hodně lidí se nemůže stěhovat, nemůže si kupovat domy, nemůže si dovolit hypotéku. Řeší, jak splácet ty domy, co mají. Daleko víc bytů domů pronajímají přes Airbnb, například volných pokojů, kdy ty třeba i rodiny, které to dřív nepotřebovaly v docela takových prestižních oblastech, tak najednou vlastně nemají, musí pronajímat, musí se uskromňovat, takže celá ta společnost je hodně, sharehouse jsou vlastně jako daleko víc naplněný. Je to takový, hlavně víc vidíte, že se do nich stěhují lidi třeba daleko starší než dřív, jo, třeba v sharehousech, sdílených domech, bytech, dřív bydleli spíš mladí lidé. A dneska vlastně jako kolikrát jsem teďko zjistila, že třeba v jednom sharehousu bydlí třeba 60letá skoro paní, jo? To je mě docela úplně jako překvapilo. Oni prostě nejsou byty, když se chcete přestěhovat, navíc oni teďko začali, to jsem asi už říkala vlastně, ty společnosti, realitky vlastně začínají dělat to, že si projíždějí vůbec, než třeba jdete, dokonce některý ještě i než jdete, jo, na prohlídku, nebo některý po prohlídce, tak se prohlížejí váš kredit report. A když neděláte, když vlastně si nestavíte, to v anglosaských zemích to ale funguje hodně, v Česku ne, například moc, když si neděláte portfolio a máte třeba jenom fair, to znamená, že nikomu nic nedlužíte, nic nemáte, všechno v pohodě, jenom prostě si nepůjčujete, tak vlastně ono to neví moc ten systém, co si vás myslel, tak jste tak jako na tom fair, neutrálně, ale vlastně jako je to s otázníkem, a když má někdo jako dobrý score, to znamená, že má třeba leasing na auto, nějakou hypotéku splácené, nebo si různě půjčuje od různých společností, tak je to jako dobrý a je to jako pozitivní zákazník. V anglosaském světě, když si hodně půjčujete, ale taky jako pravidelně potom splácíte, ono to bere vlastně jako zkouška. Pravidelně splácíte, tak jste braný jako, pejsci. Tak jste braný jako dobrý zákazník, jo, když se takhle čekujete. No. A některý lidi, kteří to třeba nemají, nebo to nepoužívají, nebo mají třeba špatný credit check report, tak prostě nemůžou ani jako sehnat bydlení, i když by na něj měli, až by ho jako platili. Takže začíná, řekla bych, že i jako to, že lidi začínají být nervózní, z mnoha dalších důvodů, životní náklady, tak je tady inflace, to, co v Česku, atd. A myslím si, že i to má na tu nervózní společnost, která dřív nějaký věci tolerovala a už přestává z různých stran, tak už to začíná mít vliv. No nic, tak to je, už mluvím dlouho. Mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna a příště něco snad pozitivnějšího téma. A nebo prostě jiné téma. Hezký den.